Zdravím vás všichni spolutvořitele, tady Lilu. Jsem tu s mužem, kterého určitě poznáváte. Konečně tu sedím s mužem, který channeluje Bešára. Ahoj Darila. Ahoj, jak se máš? Já jsem úplně nadšená tady s tebou být v Kalifornii. Víš, kolik dostávám od fanoušků žádostí, abych udělala rozhovor s Bešárem, ale já vím, já nedělám rozhovor s Bešárem, já dělám rozhovor s tebou. To je super, děkuju, cením si toho. Chtěla bych o tobě vědět úplně všechno, mám tolik otázek, jak jsi se k tomu dostal, co se z toho naučil, děláš to už jak dlouho? 30 let? Jo, 30 let, začalo to v roce 1983, ale skutečně to začalo už 10 let předtím. Tady v Los Angeles jsem měl 2 hodně blízký setkání s UFO, týden od sebe, bylo to za denního světla. V obou případech šlo o rovnostranný černý trojúhelníky a když se to stalo, tak jsem si uvědomil, že svět není takový, jak nám říkali, že se děje něco jiného, a tak jsem začal dělat výzkum a studovat, o čem to vlastně všechno je. Jak se to stalo? Jel jsem po dálnici s bratrem a sestrou a kamarády. Vraceli jsme se zpátky z Los Angeles těsně před setměním. Všiml jsem si světel vznášejících se těsně nad hotelem. Myslel jsem si, že to je letadlo nebo helikoptéra. Všem jsem o tom řekl, protože ono se to nepohybovalo. Jak jsme se blížili, ono to nebylo letadlo ani nic, co jsme kdy viděli. And as we got closer and closer and closer, we could see that it was not a plane, not a helicopter, nothing that we had ever seen. Konec jsme se dostali k tomu, že jsme uviděli trojúhelník visící ve vzduchu, pak to přeletělo nad náma dálnici, pak přeletělo údolí, hory a bylo to pryč. My z toho všichni byli úplně vedle, porovnali jsme si poznámky, aby jsme se ujistili, že jsme viděli to samý, a týden na to jsem s tou stejnou kamarádkou stál v autě na křižovatce a stalo se úplně to stejný. Najednou přiletěl stejná loď, stejný trojúhelník, nad náma přeletěl, my se snažili ho sledovat. The same ship or one very much like it just suddenly flew right over the intersection. I mean, we were. Proč by se to stalo 2krát za jeden týden? Jeli jsme teda za ním, ona mi říkala cestu, kudy jet, koukala z okna, snažil jsem se, abych udržel tempo, a ona nakonec zakřičela, abych zastavil. A já jsem šlápl na brzdu, podívali jsme se nahoru a ono to bylo asi 30 metrů nad autem a v okamžiku to bylo pryč. Bylo to hodně nízko, rychle to zmizelo. Nikdo na ulici nebyl, nikdo to neviděl, ale díky tomu jsem se o to začal zajímat. A já jsem teď už věděl, že se něco děje a věděl, že se tomu mám věnovat. Začal jsem dělat výzkum, narazil jsem na but that's what started me going, okay, now I know there's something else going on here, so I need to find out what this is all about. I started doing research and I came across other books. Spoustu dalších knih, metafyziku, něco o channelování a další psychické jevy. Taky UFO. Viděl jsi na netu nějaký podobný obrázky? Ne, nic podobného černému lítajícímu trojúhelníku jsem neviděl minimálně 3 roky. V tu dobu to bylo fakt mimořádný. Dneska to je docela normální, ale tehdy jsem nic podobného nenašel. Vždycky jsem si myslel, že to je něco jako talíř nebo disk, a trvalo 3 roky, než jsem našel něco podobného. A o 10 let později jsem narazil na člověka, který uměl channelovat. Pořádala seminář a já na něj šel, protože jsem byl zvědavý, jaký to je. A ta entita, která tam byla, nabídla, že bude vyučovat, jak se dělá channeling. Nemyslel jsem si, že bych mohl channelovat, ale zajímalo mě to. Když jsem přišel na seminář, což byla meditace pod dohledem, v jednu chvíli při meditaci jsem dostal něco jako telepatický kontakt. A v tu chvíli jsem si vzpomněl,
že jsem vlastně udělal dohodu ještě před tímhle životem, že budu channelovat Bešára. Pochopil jsem, že Bešár byl na mě napojen určitým způsobem jako něco jako rozšíření mojí duše, různý duše v různém čase nebo stejný duše v různém čase. A pochopil jsem, že Bešár mi ukázal ty ufa, abych začal studovat. Udělal to schválně, abych se naučil to, co jsem se měl naučit. I understood that the UFO had been shown to me by him on purpose to get me to start learning what I needed to learn. So the message in my head was, now that you know. Takže v hlavě mi běželo to, že teď, když už víš, že jsi udělal tu dohodu a víš, že je chvíle začít něco dělat, chceš to opravdu dělat? Chvíli jsem přemýšlel, nevěděl jsem, jestli je to halucinace, ale ta entita, která mluvila skrz učitele, se otočila ke mně a řekla, je tady entita pro tebe nachystaná, jestli chceš začít. Pak jsem se podíval na stranu a viděl jsem, jak jedna paní maluje obrázek Bešára a bylo to to, co jsem viděl já v hlavě. Měl jsem teda v tu chvíli 2 potvrzení, že se mi to nezdá. Rozhodl jsem se, zjistím, kam to vede, prozkoumám to, zůstal jsem ve třídě a učil se channelovat. Byla tam taky jedna paní, která dělala první doktorát na spojení mezi psychologií a channelováním a já jsem se stal jím subjektem. A dělali jsme channeling u ní doma, ona pozvala kamarády a psali si poznámky. První ten týden to bylo asi 5 kamarádů, pak 10. Pak to rostlo a pak jsme to museli dělat 2krát týdně, 3krát týdně, aby se tam vešlo spousta lidí. Rozkřiklo se to a najednou mě lidé začali zvát i do jiných měst a po celém světě a je to už 30 let a já jsem tady a stále se tomu věnuju. Jak bys definoval Bešára? Bešár se představuje jako mimozemská bytost, existuje v jiné civilizaci, mají fyzickou formu, mají mezi sebou telepatické spojení, on nemluví, on jenom posílá myšlenky. Vytrénoval jsem se dostat svoji frekvenci na takovou, abych mohl rozumět jeho myšlenkám a říct je v angličtině, ale on je se mnou propojen, říká, že já jsem jeho minulá inkarnace a on je moje budoucí inkarnace. Říká, že důvod, proč ty informace skrze mě chodí, je nejen to, aby nám jako civilizaci pomohli se povznést a dostat dál, ale také je to začátek způsobu, kterým oni dělají kontakt s novými civilizacemi. Oni sdílí informace a sledují, co s nimi uděláme. A když je dokážeme začlenit do společnosti a vidí, že začínáme s jejich společností být kompatibilní, tak se můžeme setkat v budoucnosti, ale nechávají to na nás, jestli budeme chtít nebo ne. Then open face-to-face contact can someday occur, but they leave it up to us to decide whether we want to integrate that information or not. Musíš zvýšit svoje vibrace, abych se s ním spojil? Jo, když jdu do změněného stavu vědomí, když jdu channelovat, v mém mozku se odehrává spousta věcí. Moje frekvence mozku se mění. Teď právě děláme dokument o tom, jak jsem se stal channelem, kdo je Bešár, jmenuje se First Contact, první kontakt. Ukážeme poprvé v historii, jak jsem dělal channeling, kdy můj mozek je napojen na EEG. Ukážeme veřejnosti, co se děje v mozku. A zjistili jsme, že dochází k obrovským změnám oproti bdělému stavu. Podělím se teď o jednu věc. Podle odborníků, kteří tyhle záznamy dělali, když dospíváte, když dítě dospívá, tak si v mozku vyvíjíte určitou frekvenci. Říká se tomu dominantní frekvence. To je rychlost zpracování informací. Jakmile dosáhnete tuhle vaší frekvenci, tak je to daný jednou provždy. Je to vaše dominantní frekvence jednou provždy a i kdyby to vůbec změnit šlo, trvalo by to aspoň měsíc nebo roky dokonce, aby se to dalo změnit. Jedna z věcí, které jsme si všimli, když jsme channelovali Bešára, zjistili jsme, že moje frekvence se úplně změnila během chvilinky a to se nemá dít. A to je něco úplně nového, to se podílíme s veřejností. One of the things we noticed when Bashar came through is that my dominant frequency changed completely in an instant. That's not supposed to be possible.
So that's something very new that we'll be sharing with the public, along with many other things. Jak by si shrnul poselství od Bešára v tuhle dobu? Je to přesně pro tuhle dobu v historii? Jo, Bešár a jeho lidé chápou přesně, kde se v naší evoluci nacházíme. Je teď transformační věk, dávají nám informace, které nám pomáhají projít tím mnohem jednodušeji a s větší tvořivostí. To hlavní je, že berou koncepty nového věku, New Age, trochu je zpraktiční. Vysvětlí je, jak fungují principy, proč je používat, jak je používat jako nástroje pro žádoucí změny v našem životě. Takže například typická je myšlenka poslední doby dělejte, co vás těší. A on vysvětluje, proč to funguje. Není to ponechaný jako nějaká myšlenka, ale vysvětluje tu fyziku, ten mechanismus zatím. Takhle to funguje, tak to můžete použít a takhle dostanete ten výsledek. Mám rád ten jeho styl, je to hodně praktický a dobře pochopitelný a když to lidi používají, tak opravdu ten efekt mají a sami dokážou, že to opravdu funguje. Actually do get the effect and they prove to themselves that the information actually works, it has an effect in their lives. Na co bychom se teď měli soustředit? Oproti dřívějšku a proč? Asi začneme tou myšlenkou jít za svojí vášní, dělat to, co vám dělá největší radost, jít za radostí. Když cítíte vášeň, radost, to je ten fyzický pocit, interpretace našeho těla, energie a frekvence, která představuje naší skutečnou vibraci. To je to, kdo my to jsme. Když totiž děláte věci s radostí, jste naprosto v souladu se sebou. Je to něco jako kompas. Je hrozně důležitý, aby jsme zůstali sladění, aby jsme byli tím, kdo jsme, aby jsme byli sladění s tím, kdo jsme. Pak je život snadný, bez úsilí. Veškeré úsilí a překážky v životě pochází jen z toho, že odporujeme tomu, kdo skutečně jsme. Když ale jsme v proudění, všechno jde hladce, jsme v synchronicitě. To se nám snaží vysvětlit. Existuje mnohem jednodušší způsob, jak žít. Je jednodušší způsob, jak transformovat. Je třeba se dostat k tomu, co ve vás asi způsobuje odpor, identifikovat cokoliv ten program nebo definice je, ale taky říká, že to není empirická pravda, je to jen váš program, je to víra, která způsobuje problémy a když to identifikujeme, je pak snadnější to nechat odejít. Opravdu se držte jen těch programů, které nám slouží, místo těch, co vytváří odpor. And really hold on to beliefs that serve us instead of the ones that are representative of resistance. Jak se dá vypořádat s překážkama? Tím, že nebudeme odporovat? On říká, že každá zkušenost, kterou máte ve fyzickém těle, ve fyzické realitě, je založena na něčem, co vás učili, ať už vědomě nebo nevědomě, abyste věřili, že je pravda. Držíme se totiž definice. A ta definice vytváří zkušenosti, které máme. Každá situace je v zásadě neutrální a my nemá vůbec žádný význam. My jí přiřazujeme význam, a to vědomě nebo nevědomě, negativní nebo pozitivní. Je úplně jedno, jaký je záměr kohokoliv v té situaci, když je negativní, jenom my dostaneme ten pozitivní efekt, protože je na nás tomu ten význam dát. Takže situace nám slouží k tomu, aby jsme se rozhodli, jaký význam v životě pro nás mají, a my se rozhodujeme jako spolutvůrci, jaký význam to má. Takže když jdeme životem, když máme problémy, zažíváme strach, pochyby a tak dál, říká, že to cítíte jen proto, že někde v podvědomí máte definici, která vám říká, že to je o vás pravda v negativním smyslu. A protože věříte, že o vás je pravda něco negativního, s tím se může zase pojit jen něco negativního. Negativní pocit strachu, negativní myšlenky, negativní chování, negativní zkušenosti. Říká, že můžeme použít ten pocit, aby jsme vysledovali, odkud pochází ta definice a zjistili, co to je. Protože bez té definice nemůžete mít ten pocit. Stačí se zeptat jednoduše.
to what the definition is and find out what it is. Because since you can't have a feeling without a definition, basically saying you can use the feeling to track back, find out what the definition. Co bych si o sobě v takovou situaci musel myslet, abych se cítil tak, jak se cítím? A nebo čeho se bojím, že se stane, když si dovolím být tím, kým jsem? Obojí vám ukáže tu definici, když jste ochotni poslouchat. A jakmile identifikujete tu definici, která není zajedno s tím, kdo jste, hned se ukáže jako beze smyslu, nelogická a že pochází od někoho jiného, někde jste ji pochytili. Můžou to být rodiče, kamarádi, škola, společnost, ale opravdu to nemá s vámi nic společného. A proto tam je ten odpor, proto tam je ten problém. A jakmile to uděláte, identifikujete to a odhodíte to, věci se začnou měnit. Budete zažívat věci jinak. Zase tady vysvětluje ten mechanismus, jak se to děje, jak vytváříme svoji zkušenost a rozkládá to na konkrétní komponenty jako recept a jak změnit tu rovnici, aby jsme vytvořili jiný výsledky. A co smlouva duše před narozením? Taky o tom mluví? Ano, o tom taky rozhodně. A jak jsi zmínila ty překážky, tak to jsou témata, která si právě naše duše vybrala v tomhle životě, že prozkoumá. Proto oni se objevují. Takže určitě existují smlouvy, dohody duše a taky ale říká, že to je kombinace takzvaného osudu, to, co chce duše zažít, a svobodné vůle. Jak to zažívá ta fyzická osoba jako svobodná duše? Je to něco jako, že osud je chodba a to musíte prostě projít. To je váš život, to je to, kdo vy jste. Ale jak projdete tou chodbou, to už je na svobodné vůli. Můžete letět, skákat, jít pozadu, jít stranou, smutný, veselý, cokoliv chcete, ale rozhodně prozkoumáte tu chodbu. To je váš osud. Ale můžete ji prozkoumat jakýmkoliv způsobem chcete, svou svobodnou vůlí. Jaký je cíl? Proč se duše rozhodne být tady? Proč jsme v tomhle těle? Tohle všechno? Může to na to být několik odpovědí. Nejzákladnější je mít tuhle zkušenost. Prožít to, kdo jsme, tak plně, jak to jde. To je náš smysl života, protože jsme jedineční. Jsme jedinečná perspektiva stvoření. A tím, že jsme plně tím, kdo jsme, rozšiřujeme tvoření, co to vůbec je nejde, umožňujeme tak Bohovi, nebo co to je to, umožňujeme zakusit náš pohled, tak jak můžeme. Protože my jsme z toho stvoření, my jsme rozšíření toho, my jsme aspekt stvoření. A je to prožití samo sebe skrz naši jedinečnou perspektivu. To vůbec nesouvisí nějak s tím, že my jsme jednotlivci, ale je to i to. Máme své jedinečné životy a zároveň jsme různé způsoby, jak se stvoření dívá samo na sebe a prožívá samo sebe. Náš smysl teda je opravdu být jedinečnou zkušeností tady a tím, že jsme plně tím, kým jsme, tenhle smysl naplňujeme, jak to nejlíp umíme. And by being ourselves as fully as we can, then we are filling that purpose to the best of our ability. At the same time, the soul itself. A zároveň duše může mít konkrétní záměr, co chce nebo potřebuje zažít, tak bude mít svobodnou vůli, teď zažiju tohle, pak prozkoumám tamto, teď nefyzickou realitu, pak tam tu dimenzi, teď budu mít 5 životů tam. A všechno možné, co si duše vybere jako zkušenost, je platný. Fyzický i nefyzický. A všechno to ale vede zpátky ke stvoření, který prožívá všechny ty perspektivy. Z té unikátní perspektivy. Jak jsi věděl, že Bashar je pozitivní nebo světelná bytost? Ještě předtím, než došlo ke spojení, jsem vnímal channelování tak, že není důvod přitáhnout něco jiného. Taky si myslím, že spousta těch myšlenek je tak trochu zastaralých,
v tom smyslu, jak se vysvětlují, spousta definic metafyzického chápání pochází ze středověku a Bešár se taky snaží aktualizovat tyhle myšlenky. Takže spousta lidí říká, nebojíš se, že přitáhneš negativní entity, něco takového. So, I hear people talking about, well, okay, aren't you afraid you're going to attract a negative entity or anything like that? Jo, ale ve vesmíru jsou. To jo. Jsou tam pozitivní i negativní entity, ale jde o to pochopit channelování. O čem je channelování? Channelování je být v souladu s něčím, co je buď víc, nebo to, co odráží něco, co jste víc vy. Je to pozitivní rozšířený stav. A už z definice pozitivní rozšířený stav nemůže přitahovat něco negativního, protože něco negativního je oddělený, opak rozšířeného a redukčního. Není to rozšířený stav. Jedině, jak můžete přitáhnout negativní, je to, že jednoduše budete mít negativní víru, založenou na strachu a to vás dá do negativního stavu a to pak může vás dát do souladu s něčím negativního, s negativní entitou, ale není to tak, že oni vás můžou ovládat, že vás můžou posednout. Jediné, co děláte svýma negativníma programama, je, že vy jste jako oni. Svýma myšlenkama vyjadřujete něco podobného, jako by oni vyjádřili. Ovládání, strach, dominance. To jste ale vy. A to děláte vy vaší vírou. S tím vy se stotožňujete, víra založená na strachu. Takže ani v pozitivním channelování nic vás nemůže ovládat. Já můžu přestat kdykoliv chci, já dělám všechno dobrovolně. Není to vůbec ovládání, vím, že to slouží pozitivnímu účelu. Existuje spousta učení, spousta lidí následuje různý učení. Oni se někdy, hodně Abraham, Jerry Esther Hicks, oni se někdy setkají, třeba Abraham a Bešár, popovídají si, je to docela možný. Kdo ví, co se děje tam na druhé straně? Jak se to dělá? Určitě komunikují na jiných úrovních. Občas channeluju s jinýma lidma a oni channelují jiný entity a já channeluju Bešára a já jsem cítil, že tam nahoře jakoby probíhá komunikace, oni to jakoby dirigovali. Když byla řada na mě mluvit, jako by přivanul vítr a když byla řada na nich, tak vítr odvanul. Tyhle bytosti spolu komunikují, oni říkají podobné věci, každý člověk, aby to pochopil, to potřebuje sdělit jinak. Abraham to řekne jinak než Bešár, ale v zásadě tyhle pozitivní entity říkají podobné myšlenky a lidi to potřebují slyšet různým způsobem. Různý entity vysvětlují různým způsobem, aby to všichni pochopili. Neexistuje jen jeden způsob. Takže tímhle neexistuje jenom jeden způsob a takovýmhle systém to dokážou pochopit všichni. Různý systémy věření potřebují různý systémy vysvětlení. Jak si popisoval jejich komunikace, jak probíhala, může to být i naše budoucnost? Věřím, že nakonec asi jo. Bešárova společnost je čistě telepatická, dorozumívají se telepaticky mezi sebou, dokonce říká, kdyby jsme byli u nich na planetě, bylo by tam ticho, protože skoro nikdo nemluví. Komunikují na úplně jiný úrovni. Vidíme v naší realitě příklady, ale uvidíme toho víc a víc. Myslím, že jde o energii, rezonanci a frekvenci. Třeba když vidíš zamilovaný lidi, oni navzájem ví, co si druhý myslí.
Telepatie není vědět, co si druhý myslí, je to to, že si na stejné frekvenci jako ten druhý a máte stejnou myšlenku zároveň. Tak to Bešár vysvětluje. On tomu říká dokonce telempatie musíte být. Musíte mít empatický komponent, abyste rezonovali s někým na stejné frekvenci. A když to děláte, tak je jasný, že víte, co si myslí, protože vy si to myslíte taky. Takže čím víc máme rádi sami sebe a ostatní, tím víc můžeme zažívat telepatii. So that's why people who are in love, who are in that frequency, often know what each other are thinking. So the more we learn to love ourselves and the more we learn to love each other, I think the more we'll experience more telepathic experience on the earth. Co se děje s duchovnem? Musí se předefinovat jako probuzení, osvícení nebo tak nějak? Nevím, jestli by se měla předefinovat, nemusí se vůbec předefinovávat. Duchovno je váš osobní vztah ke stvoření, tak to chápu já. Náboženství je OK, pokud funguje lidem, zase do toho vnáší prostředníka mezi člověka a stvořitele, a když to lidem funguje jako povolení, aby se napojili, pak je to OK. Ale pro mě je duchovno víc osobní prožitek, kde nepotřebuji nikoho mezi, žádný rituál, aby pro mě definoval, co pro mě znamená stvoření. Prostě máte svoji definici, svůj vztah a v základě vy jste duch. Vy jste to. Spousta lidí to říká, že nejste člověk, který má duchovní zkušenost, ale jste duch, který má člověčí zkušenost. Spiritualita tedy je náš přirozený stav nebo přirozený vztah se stvořením bez prostředníka mezi tím. Being experienced that way without so much in between or intermediary structure. Takže nakonec my všichni můžeme mít kontakt s naším vyšším já. My všichni máme kontakt se svým vyšším já, ale učíme se být vědomě napojený. Neexistuje totiž nic takového, jako být odpojen, můžeme ale vytvořit zážitek být odpojení. Ironie ale je, že abyste vytvořili tenhle zážitek odpojení, musíte v první řadě být napojení. Takže jestliže používáte napojení, abyste vytvořili prožití odpojení, tak stejně tak můžete použít napojení, abyste vytvořili prožitek napojení. Takže jde jenom o to, kam směřujete svoji pozornost a energii. Nemusíte se učit napojovat, musíte se naučit být si vědom napojení, který už máte. To je ten rozdíl. Dívat se do budoucnosti, přítomnosti, přítomnost. Tam všechno existuje teď. Budoucnost, minulost, to je všechno jenom iluze. On je moje budoucí, Bešár je moje budoucí já jsem jeho minulý já, to jsou jen názvy, ale lidi se to může jen tak, že oba existuje zároveň. Možná v různých frekvencích existujeme. Dobrá analogie, kterou používá, je, že to je jako s televizí. Když koukáte na jeden program, to neznamená, že ostatní programy neexistují zároveň. Jen nejste na ně naladění. Ale když změníte kanál, tak vidíte jiný program. Všechno existuje zároveň. Simultánní paralelní reality a ty, na který jsme naladění, tak to zažíváme jako přítomnost. Ale když měníme a měníme a měníme, tak se posouváme na další přítomnost a další přítomnost a další přítomnost v perspektivě a to vytváří iluzi času a prostoru a změny. Ale všechny existují v jeden moment. And that creates the illusion of time and space and change, but it all exists right now. Jak můžeme vytvořit stabilitu? Být ve spojení, je spousta událostí, pak se něco stane, ego, osobnost. Proto Bešár říká, hlavně musíte na všechno reagovat, jakože to je neutrální, nemá to žádný význam, vy si rozhodujete, jaký to má význam.
A musíte vždy dělat v životě to, co vás baví nejvíc, bez ohledu na to, co se děje. Nemusí to být velký projekt, cokoliv v danou chvíli máte nejraději, tak to dělejte. Tajemství je, abyste dělali vždy to, co vás těší nejvíc, a to bez ohledu na trvání na výsledku. Protože fyzická mysl je hodně limitovaná. Ona neví, jak má vypadat výsledek, nebo jak ho dosáhnete. Ale vyšší mysl to ví, takže nejlepší je být nadšen, ale zůstat nadšený a nechat odejít ten obraz. Takže někdy si lidi myslí, že se drží té představy, že to je to nejvíc, co si umí představit, ale ta vyšší mysl je mnohem dál a vy se zbytečně omezujete svým myšlením. Takže nejlepší způsob, jak s ní pracovat, je být v radosti, v nadšení a nechat odejít tu představu, nechat vyšší mysl dělat svoji práci, protože vyšší mysl vám může přitáhnout mnohem víc, než si umíte představit. Ona vám předhodí další krok a když dokážete ten krok identifikovat jako další krok pozitivní, tak vám to bude sloužit pozitivně a ono vás to tam dovede. A to je proto, kde potřebujete být, kdy tam musíte být, s kým tam přesně musíte být. As truly the next step in a positive way, it's going to serve you positively, then it will lead you there. Takže se zbavit cílů, záměrů. Není to tak o tom se zbavit cílů, ale musíte být flexibilní ve smyslu, jak se manifestuje cíl. A ten skutečný cíl života je samotná zkušenost. Jak lidi říkají, proces je cíl, cesta je cíl. Není to, že se snažíte dostat někam jinam, ale snažíte se být víc tady, v přítomnosti. To je ten cíl. Být tady víc teď. A zase, proč to funguje, jak říká Bešár, když jdete za tím, co vám přináší radost, jak to nejlíp umíte, bez předpokladu o výsledku. Vzrušení je to, co je kompletní návod. A tím myslí tohle. Excitement becomes what he calls a complete kit. And what he means by a complete kit is this. Nadšení je motor vašeho života, je to organizující princip vašeho života, je to cesta nejmenšího odporu v životě, je to nit vedoucí ke všem projevům radosti, které mají být v životě a je to zrcadlo odrážející všechno ve vás, co není v souladu s vaším nadšením a dostáváte šanci vrátit se do souladu se svým nadšením. Takže tím, že se řídíte receptem, umožníte tomu nadšení pro vás fungovat. Jako motor vás to udrží v aktivitě. Jako organizující princip určuje priority, na čem máte dělat, v jakém pořadí, abyste dělali efektivní věci. Je to cesta nejmenšího odporu, všechny překážky zmizí. Jste prostě vedeni, kam máte být vedeni a kdy tam máte být vedeni. Je to nit, která je napojená ke všem dalších projevům. Takže když někdy na povrchu věci vypadají, že nejsou spojeny, ve skutečnosti jsou spojeny díky nadšení, pokud ho obsahují, protože to nadšení je propojuje. A to odrážející zrcadlo ukazuje vám, jestli máte v sobě definici, která není s váma v souladu, není v souladu s vaším nadšením. To nadšení vás na to upozorní v nějakým tvaru nebo formě. A když budete ochotní zjistit, co to je a necháte to jít, tak rozšiřujete svoje nadšení a umožníte, aby to pro vás fungovalo efektivněji. Je to všechno v jednom sebenavigační mechanismus, který funguje, když se držíte receptu. Nadšení a intuice jsou spojený? Rozhodně, protože čím více dovolíte být na vysoké rezonanční frekvenci, která odpovídá vašemu skutečnému já, tím víc dokážete vnímat komunikaci, která přichází z vaší vyšší mysli. Tím víc dokážete vnímat synchronicitu, odehrávající se ve vašem životě, umožní vám skutečně vědět, skutečně pozorovat, jak je všechno propojený, jak to dává smysl, proč máte jít tímhle směrem, a ne tamtím. Vaše synchronicita se exponenciálně zvyšuje, když zůstanete na té rezonanční vlnové délce vašeho nejvyššího nadšení. K čemu jsou synchronicity? Synchronicita vám ukazuje, že věci jsou spojené. Synchronicita odhaluje tu strukturu existence, která je za vším a ukazuje vám jako dopravní značky, že jste na správné cestě.
že jste v souladu s vaší cestou. Proto se synchronicity dějou, proto se věci dějou tak magicky, protože takový má být život. Má být magický, bez úsilí a radostný. A synchronicity jsou najednou způsob, jak vám odhalují, že jste v souladu s vaší cestou. Proto najednou je všechno tak magický. Vrátit se zpátky do proudění, to je tedy o tom být znovu nadšený, vděčný. Jak to uděláme? Postoj vděčnosti rozhodně pomáhá, je to postoj být pokorný v tomhle vesmíru a vděčný za existenci, ale znovu je to o tom podívat se, jaký možnosti vám jsou dostupný v jakýkoliv moment. Může to být tak jednoduchý, jako teď budu číst knížku, teď si projdu na pláži, dám si oběd s kamarádem, ať je to cokoliv, vyberete si to, co se vám nejvíc líbí. I když je to malinké, to je jedno. To jsou jen kamínky, které vedou k většímu nadšení a radosti. Proto říkám, když nevíte, co vás naplňuje jako zaměstnání, co by vás nadchlo jako dlouhodobý projekt, to vůbec nevadí. Je to krok za krokem a za krokem. Takže jestli procházka po pláži je teď to, co vám nejvíc udělá radost, tak to udělejte. Ale žádný očekávání, že se to musí stát. Prostě jděte tím směrem, tak nejlíp jako umíte a cokoliv se musí stát, se stane. A když dokážete tu další věc identifikovat pozitivně, tak vám pozitivně poslouží. Jinak řečeno, synchronicita funguje většinou takhle. Pokud procházka po pláži je to, co vás tu chvíli nejvíc nadchne a vy to uděláte, kdo ví, koho tam můžete potkat, co můžete zaslechnout, co můžete zahlídnout a bude vás inspirovat, tak jako by se jinak nemohlo stát. Tady jde o to, jděte tím směrem, kam vás nadšení vede a to vás přivede k další věci, kterou potřebujete. Nemusí to tak vypadat, ale proto nesmíte moc analyzovat. Když o tom začnete moc přemýšlet, tak budete řešit, jak to vůbec by mohlo mít něco společného s tímhle. To nadšení vám říká, že to je spojený. A když půjdete za nadšením, vy uvidíte, jak je to propojený. Ale když si to rozmyslíte, tím, že se budete nad tím moc hloubat, tak přijdete o příležitost dostat se k té další věci, která vás bude těšit. Musíte následovat tu nit. Spousta učitelí říká, sledujte srdce, ne hlavu. To musí být v rovnováze. My jsme naučení příliš přemýšlet. Je to ale o procítění vašeho všeho. Cítit v sobě to rozšíření, který reprezentuje tu vibraci. Proto vášeň je tak důležitá. To je ten naváděcí systém. No, protože to je ten naváděcí systém. Myšlení je OK, ale když se snaží převládnout a myslí si, že musí všechno ovládat, pak všechno se fakt vymkne kontrole. Protože vy už jste v pozici, že všechno řídíte. A když se naučíte věřit životu, věřit sobě a mít rádi sebe, zažijete, že všechno je v rovnováze. Nutné množství myšlení, který máte dělat, si najde svoje uplatnění. Nebudete ale moc analyzovat, moc přemýšlet, neumezíte srdce a pocity od jejich navádění. Můžete se na to podívat tak, že srdce je nižší centrum gravitace. Je stabilnější. Mozek a přemýšlení je tady nahoře a kejvá se vám z toho hlava. Takže tady v srdci jste stabilnější v životě, vyváženější. A cokoliv se má dít tady nahoře, tak se bude odehrávat podle toho, co se děje tady dole. Oni taky tak leží nahoře, teda nahoře dole, ty tajná dimenze. Oni jsou i vnitrozemšťani teda, nebo je to, jak žijeme jenom my lidi? Ne, takhle oni žijou. Oni vědí, že jim to funguje a ví, že to bude fungovat i nám. My to ale musíme akceptovat. Takže to je v celém vesmíru. Jo, to je princip ve vesmíru. Samozřejmě to je prožíváno různými způsoby, v různých dimenzích, různé bytosti, fyzický, nefyzický, to prožívají jinak, ale základní princip je stejný pro každýho. A oni se to snaží přizpůsobit nám, do kontextu naší reality. Ale ty zásadní principy jsou platný v celém vesmíru.
Kolik jich je? Kde jsou? Na jaký planetě? Bešárovo lidi, jeho planeta se v jejich starobylém jazyce nazývá Esasani, existují v jiný paralelní dimenzi, realitě. My jejich realitu nevidíme, museli bychom se posunout do jejich dimenze, ale oni se vnímají jako fyzický. Ale kdybychom se měli překrývat, tak jejich planeta je 500 světelných let směrem k souhvězdí Orion. Their planet, their solar system exists about 500 light years in the direction of the constellation Orion. Ale my nevidíme jejich hvězdu, protože jsou na jiné frekvenci. Nevidíme jejich galaxii, jsou na jiné frekvenci. My bychom si museli posunout na jejich frekvenci, aby jsme viděli jejich realitu, aby oni mohli zažít fyzicky naši realitu jako my, oni musí změnit jejich frekvenci a často to dělají. Zrovna ten případ, kdy jsem viděl jeho loď, to bylo, že oni změnili frekvenci z jejich dimenze do naší a pak teprve jsem ji mohl fyzicky vidět. Oni to umí a my se to učíme dělat. Pomalu, ale oni to už umí. Na jejich planetě oni jsou ve fyzické formě, jejich svět je podobný Zemi, je o trochu menší, má méně gravitace, má o něco víc kyslíku, víc vody. Jejich planeta je spíš přírodní, nestaví na své planetě města. Jejich vesmírné lodě jsou právě ta města. Nemají roční období, většinou mají mírný podnebí. Žádný znečištění, ne vůbec žádný. Naučili se používat gravitaci, elektromagnetickou energii jako zdroj energie, světlo jako zdroj energie. Dřív měli realitu podobnou naší, ale byli už napřed, protože oni jsou tak nějak hybridní rasa, byli vytvoření, takže měli náskok, nemuseli si vyvíjet úplně z ničeho, jako my, takže jsou fakt dost před náma v porozumění a v technologiích v tuhle chvíli. A ty ostatní slyšíme o Siriu a tak jsou spolu ve spojení, mají různé role. Mají různé role, taky jsme součástí toho. Jsme nejspíš spojení s těmi, o kterých jsme slyšeli. Ty, který vypadají, je spousta jiných ras, který s náma nejsou spojení. Ty, který vypadají víc jako my, tak geneticky jsme pravděpodobně propojení. Jak to vysvětluje Bešár, je, protože mimozemská civilizace před spoustou tisíci lety geneticky manipulovala toho přirozeného hominida, který se vyvinul na téhle planetě a my jsme tedy výsledek toho, takže my se podobáme jim, ne oni nám, protože my už máme ten genetický materiál. Oni nás tak vytvořili. Oni nás vnímají jako rodinu, proto s námi navazují kontakt. Pomáhají tedy členům své rodiny plhat se po tom žebříčku ve zvyšování frekvence. Bešár říká, že je spousta civilizací, ale a některý vůbec nevypadají ani trochu jako my. Možná se s nima někdy setkáme, ale na to nejsme ještě připravení. My jsme v kontaktu s těma, kteří jsou tak nějak podobní nám, aby jsme z nich nezešíleli, kdyby jsme se potkali. My si zvykáme tedy na tyhle bytosti a to je první krok, pak teprve můžeme přejít na jiné bytosti, které si ani neumíme představit. Je tam spousta forem života. And that's the first step in getting us out into the cosmos and becoming part of a larger galactic family, is helping us out there by giving us an exposure to beings that are more similar to us, and then bit by bit we'll get used to the idea that there are many forms of life out there that are so different we can probably hardly imagine what they look like. Museli tu svoji loď jen tak ukázat, vždyť mohli normálně přistát. Jo, ale oni přesně ví, co je potřeba. Jakou rychlostí umíme vstřebávat věci, co pro nás nejlíp funguje. Takže nám předkládají věci tak, aby si byli jistí, že to není moc brzy, moc rychle. Nepřistáli, protože nejsme ještě připraveni setkat se s bytostmi, které existují na tak vysoké frekvenci.
Dokonce říkají, že jejich frekvence je tak vysoká, že by způsobili psychický šok. Bylo by to jako všechny věci uvnitř nás, ještě nespracovaný, by byly vynuceny dostat se na povrch a ty bychom nezvládli. My totiž musíme rozhodnout, jakou rychlostí dokážeme zpracovat negativní víru, strachy a tak dál. Kdyby se nám vnutili, tak by všechno tohle vyplulo rychle ven, ještě než jsme připraveni to začlenit. A nebyla by to pro nás lehká věc. Takže oni si drží odstup, čekají a sledují, aby si byli jisti, že opravdu zvýšíme naši frekvenci, aby jsme neutrpěli setkání, sociální kolaps, psychický šok, takže vyčkávají a pak teprve se můžeme později setkat. Časoprostor neexistuje, existuje jako prožitek, ale jako vedlejší účinek. Je to vedlejší účinek, jak říká Bešár, posunem vědomí každou sekundu skrz biliony paralelních realit. A právě ten posun skrz zamrzlý obrazy vytváří iluzi času, prostoru a pohybu. Stejně jako filmový proužek je sled obrazů bez pohybu, ale skrz projektor a při světle se obrazy pohybují a máte iluzi času a pohybu a změny. Ale každý ten obraz v sobě nemá vůbec žádný pohyb, čas, změnu. A on říká, že paralelní reality jsou jako ty zmrazený obrazy. A když se naše vědomí skrz ně pohybuje bilionkrát za sekundu, vytváříme iluzi fyzické reality, iluzi časoprostoru. Takže ono se to realizuje jako prožitek, ale neexistují jako součást struktury. Je to vedlejší účinek struktury. A jak naše vědomí k té struktuře existence přistupuje. Dá se mluvit o planetárním posunu, o našem posunu, kdy se to děje, můžeme to zažít? Jo, my to teď zažíváme. Jediný důvod, proč o tom mluvíme, je, protože v našem vědomí se odehrává posun. Ale Bešár říká, že my nevidíme, že se mění planeta, ale mění se změny uvnitř individua a ten pak se posune do takové verze paralelní reality, která je už podobnější té změně, kterou uvnitř udělal v sobě. Starý svět tam pořád je, existuje ve svém paralelním proudu času, ale my ho nezažíváme, protože jsme naladěni na jinou realitu, která víc představuje to, co my preferujeme. A to se stává víc a víc každý den. Jo, můžete mluvit o tom, že dochází k posunu a tak dál. Je to OK o tom mluvit takhle, ale ve skutečnosti necháváme světy za sebou a jdeme do dalších verzí zeměkoule. A je to tak hladký, že si to neuvědomujeme a myslíme si, že se změnila země. Ale to jsme my, kdo se mění. A to se děje bilionkrát za sekundu. Zrovna teď, jak mluvíme. Slyšela jsem to, Dolores, to je, o čem mluvím. Všichni říkají to též, jen trochu jinak. Ale my se posouváme do nových zeměkoulí bilionkrát za sekundu. To je právě čas. Fakt, že se posouváme do těch realit právě teď. Změna frekvence, sladění planet, který nám pomáhá zvýšit frekvenci, větší otevřenost, větší telepatie a tak dále. To součást prožitku, nebo to je něco jiného? Je to spíš o perspektivě. Není to o tom, že to sladění by mohlo nám pomoct, ale ty změny, které probíhají uvnitř nás, jsou navenek vidět právě skrz to sladění. Nezapomínejte, že fyzická realita je jen iluze, takže ono to nepůsobí na nás, nedělá to změny v nás, ale ta změna v nás je v tom odražena a jak se posouváme více do realit, který líp vyjadřují náš vnitřní posun, vidíme soulad, který ty změny v kolektivním vědomí potvrzuje. Mohli bychom si takhle povídat hodiny. Pracuješ na dokumentu, kdy to vyjde? Do konce roku 2015, ale půjdeme na filmový festival a uvidíme, jestli to půjde do kin. 2015? Jo, nebo později, záleží na kinech. Jestli si to distributoři vyberou, když ne, vydáme to na DVD a jiných formách, ale nejdřív se snažíme o kina a pak uvidíme. Bude to ke konci roku hotovo jako film.
But it's definitely close to being done. I'd say, yeah, by the end of the year, it'll be finished as a film. Dál děláš nahrávky, vysílání. Jo, akce s Bešárem pořád. Děláme je 2krát ročně v Los Angeles, v dalších městech poblíž. Kvůli filmu nemůžu cestovat moc daleko, tak San Francisco, Arizona, někam daleko. A celkově to je tak 5 až 7 akcí ročně pro velký publikum a pak dělám soukromý sezení. I can fly up in the morning, do the session, and fly back the same day, so that it's almost like I didn't leave Los Angeles. So we're doing that right now, and overall, I'd say between large events, other groups that people ask us to come and channel at, we're maybe doing 5-6 events a year. Pak taky dělám soukromý channelování s lidma, Bešár s nima hodinu promluví a pomůže se zaměřit na další kroky, cokoliv oni potřebují, baví, aby se posunuli dál. To dělám taky. A jak jsem říkal, to se snažím vybalancovat s produkcí filmu. Je to výzva, je to sranda, mám to rád. To je to, co mě baví. Co bys odpověděl na to? Vím, že to není úplně dobrá otázka, ale co řekneš lidem, co si myslí, že to všechno má být zadarmo, ty jsi to dostal? Jo, informace jsou zadarmo. Každý může dostat informace, které dostávám já. Oni neplatí za informace, ale buď nejsou ochotní, nebo neumí dostat tu informaci a proto si zaplatí za to, abych já ty informace dostal pro ně a předal jim to. Zaplatí si tedy za ten servis, za tu službu, že jim informace přináším. My musíme zaplatit to, co musíme platit, aby jsme jim vůbec ty informace mohli předávat, když oni chtějí. Ale informace jsou zadarmo a každý je může dostat. Mně to nestojí vůbec nic. Určitě si tu otázku už slyšel mnohokrát. Jo. Ty taky mluvíš o penězích, vztahu k penězům, jaký je Bešárův postoj. Oni nemají peníze ve společnosti. Jeho definice hojnosti je schopnost dělat to, co máš dělat, když to potřebuješ dělat. Tečka. Hojnost může přijít ve formě peněz, protože u nás existují, ve formě obchodu, můžou být ve formě dárku, můžou mít různou podobu. Musí ale vždycky být nějaká forma spravedlivé výměny, protože jde o zachování energie. Je to o rovnováze ve výměně, ale může přijít v různých formách. Je to i o respektu, otevření se myšlence, že každý má stejné schopnosti jako já. Je to o zodpovědnosti, přitahovat, co potřebujete, místo toho, abyste trvali na tom, že to někdo musí udělat místo vás. Je to dobrý příklad toho, že jste mocný. Celý channelování je o tom sám být mocný a mít přístup ke všemu, co potřebujete. Ale přistupovat k tomu spravedlivě a vyváženě, s respektem v obou směrech. A je to součást zkušenosti tady. Určitě. Neomezený. Určitě. But it just must always be accessed in a fair and balanced way that's respectful in both directions. Děkuju moc krát, děkuju Lilo, bylo mi potěšení, bylo to fakt super, jsem rád, že tohle děláš a doufám, že ta informace pomůže. Určitě, tak to mám tady asi dělat. That is part of what I'm supposed to do here that I feel strongly about. Your excitement, you're following your excitement. Oh man, yes I am. Okay, thank you. Much love to all of you watching this interview. I hope you've enjoyed it. If you have, please send it to whoever excites you. You would love to see them see this video. Yes, I finally got it. Thank you. Thank you. Much love. Bye. Bye-bye.